no. Ticho, ty závisláku. Taky. Ale vidva, se rváči. My jsme taková něžná a ty zapomíná na to, co máš na čurání. A se. Nemůže to rád, ty pouráš pořád, holka. Ten čumáček budeš potřebovat. Tak to vodne se zajíc. Tak to vodne se zajíc, Basta. Suky pán. Ahoj, jsme. Dobrý, ty se nažerete. Střevo, ty jsi nacouval do misky se žrádlem. Spokojený. O, ty bych tam ještě spolužnul. Nechodí. Jo, ale čivky, když se toho abyš rád, tak si spíš hraje. No, to je dobře. To je to bombardák. To je video. Mohl pak pustit nebo nějaké. Nebo dneska jak bývá. Tak ještě dostat v pasku. Jo. Jo, hodí pro mě. Ještě jo. Já jenom dělám video. Jo, a Čipčík utek z ohrádky. Já vím. A provokoval bíbu. Já mám se zase zvýšit. Ono úplně vodem dát už. To je hajdlík. Ty dva se se povedli, ty jo. Co? Ty dva se povedli. Hurá. Tak potřebuješ prostě mít na bodec a pasta. Tak to odnese matračka, když o to si pek. Zapijem, prosím, ale jsem to tam. Ty dva. Gifo, to jsem já. Tak. Ty se zapomněl, viď? Ahoj. Ahoj, Suky. Až nechal kakat? Ty čumáky fakt budete potřebovat, ten míček ti neuhne. Ahoj. No. Víš kakat? Ne, na ten hadr ne, prosím. Ty gifo.
Segifo. To vždycky nazereš a pak to vyběháš ty bombardáku. Vy jste to rozkydali až na tu deku. Hlavně, že dělám video. Živou ponožku. Ty jsem já. Ahoj, Esme. Ahoj. Kotka. Ty začínáš mít tašku. Máš zoubečky. Ty jo. To je taky, ty máš zoubečky, já to nemám. No. Ty jsi brácha Sigr, ty jo. To by jako jít. Haha, Snilka, rozpočátku. Já si věknu, protože jsi velký, prostě žárlí. Velký žárlí, tak. Tak, dejte kýfa. Výborně. Tak, kýfa, ano. Ty jo, kýfa je dobrý. Tak, dejte Esme. Esme si listí, že svačinu, vejď. Svačinu tam máš zapatný zas. Svačinu. Ne, to je moje ponožka. Tak to není svačina. Au, to je ponožka z práce. Tak, jsme zabijáci. Díky, ono to docela bolí. Au. Tak, a Suky. Tady je Suky. Ahoj. Ahoj. Náš váleček, vůj. No, já si zkoušel.